Čau, dorazili jsme na Špičák a slyšel jsem, že jsou tady nějaký novinky, které by jsem vám rád představil, tak se jdeme na to podívat. Uděláme kompletní hodnocení tohohle z toho bike parku, tak jdeme na to. Čus. Já tam jdu. Natáčíš? Jo. Takže jedem. A hnedka takhle ze začátku se dostáváme k důvodu, proč je tenhle ten bike park jeden z nejméně oblíbených. A to je tahle lanovka. Protože my to zkusíme schválně změřit, ale slyšel jsem, že trvá se dostat na tenhle ten kopec 30 minut. Což je z porovnání s cenou lanovky 900 Kč za dospělýho docela neúprosný. Takže my to jdeme změřit, schválně to ohodnotíme. Tak cesta lanovkou trvala nějakých 17 minut, což není tak strašný, pocitově to trvá fakt dlouho, ale ta lanovka, jak je vidět, tak jede opravdu krokem do toho kopce. Nevím, jestli to je z důvodu toho, že tady je chráněná krajinná oblast a musí ta lanovka jezdit pomalu, aby nedělala hluk. Nechci to nějak soudit, ale ohodnotíme ten bike park čistě z perspektivy cyklisty, který prostě ho baví jezdit na kole. Takže teďka se vrhneme na tu nejjednodušší a postupně od té nejjednodušší tratě se přesuneme až na ty nejtěžší traily, jako je například tenhle ten struggle, a vyšlem to tam. Jdeme na to. Takže snad se mi povedlo spojit zvuk s GoPrem. Teďka jenom ještě zkontroluji, jestli natáčím. Ano. Yes, takže jedem na ten nejlehčí trail, ty víš, kde je. Máš první? Jeď první. Je to jenom rozehřívačka. Tady je trail Black Friday, k tomu se taky dostaneme. Goodyear line, to je asi ta nejtěžší, teda nejlehčí line, kterou tady najdem. Začíná to takovouhle otevřenou klopenkou. Když to přepálíš, vyletíš z toho. Hezký koule, klopka. Manuálek, jedem si. Tohle je hezky uzavřená. Doufám, že na tom mikrofonu nebude moc slyšet vítr. Nastavil jsem tam, že by se to mělo odbourávat trošku. To je vážně ta nejlehčí? Jo, vypadá to, že jo. Máš tady na tom hezký skoky. Polítáš si, když neumíš skákat, tak se to tady máš možnost určitě naučit, což je velká výhoda. Na boulích je dobrý si zkusit zapumpovat, nebo zapumpovat česky, aby si se naučil skrz ten trail zrychlovat a využívat přesně tyhle ty boule. Ke zrychlení, můžeš si to projet manuálem. My tenhle ten trail jedeme čistě na rozehřátí. Když jedeš do těch klopenek přesně na takovémhle trailu a trénuješ teprve ježdění na kole, ještě v tom nejseš úplně dobrý, tak myslí na to, že když najíždíš do té zatáčky, je dobrý si vyjet. A když seš v té zatáčce, tak už koukat ven z té zatáčky, ať vidíš, kam jedeš, a nenabouráš nikam do stěny. Brácha tady prepuje,
zase boule využijeme k tomu, aby jsme zrychlili kepy. Tu jsem nedoletěl. Tyhle boule byly postavený trošku divně za sebou. Tyhle zatáčky se dají projet krásně rychle. Table. Jdeme dál. Je dobrý, ještě když se dostanu zpátky k těm klopkám, tak když najíždíš do té klopky, tak se nauč brzdit přední. Protože když brzdíš v klopce, ztrácíš trakci a rychlost, jo. Takže snaž se to držet brždění před klopkou a pak mě puštěný brzdy, jak tě to zrychlí pořádně. Skrz ty klopenky, když do nich zatlačíš, dá se skrz ně pěkně zrychlovat, stejně jako přes ty boule. Tohle byla dobrá, tam byla pěkná díra. Teď mi taky ulítlo. Good year. Tady nám to vyjíždí. A trénink nám končí na tady nějakým rozcestí. A ukazuje to, že máme pokračovat tudy. Takže za mě Goodyear, docela dobrý trail na prostě trénování menších skoků, srovnání se v těch klopenkách. Pro někoho, kdo začíná na kole, tak je tohle úplně perfektní možnost si prostě zlepšit. A teď jdeme na další trail. Ještě nevím, co to bude. Červený trail? Ano. On je tady červený trail. Jo. Jo? Tak to je klasický, jako ten legendární, co je vždycky furt. Jdeme? Jo, jedem. Takže Black Friday teďka. Nás vás dám trošku tady víc nahoru. Začíná takhle třema skokama. Klopenky jsou teda úplně vyježděný, jo, trošku to drncá. Ale toho bych se nebál. Snad je slyšet, jo, teď to docela fouká, je to docela v rychlosti. Tady si musíš vyjet nahoru. Ty pičo, to jsou šutu. Tady obrovský ostrý šutry vylezlý v tomhle trailu, takže na to spadnout úplně nechceš. Tohle je otevřená zatáčka bez klopky. Jedem na ten velký drop nebo nejdřív dáme malej? Rána jak blázen, mám trošku měkčí tlumič možná. Zase ostrý šutry. Takže přes to GoPro toho moc nevidím, trošku mi blokuje výhled na té helmě, ale nebudu se na to vymlouvat. Teď jsem tu stěnu mohl vyslat. Zase klopky.
Jo, konečně opravená klopka. Jinak jsou tady v tom hrozný díry. Tady to je uzavřený, aby si přibrzdil. Pokračujeme dál rovnou. Zase ostrý šutry. Vyhneme se jim, protože nechci proříznout. Přece jenom nemáme žádný náhradní plášť. V těchto zatáčkách to hezky ustřeluje. Tady do tohohle z toho se to neboj vyslat. Pořádně pustit brzdy. Nezapomeň koukat před sebe. Tak tohle jsem přeslal strašně. Soustředím na tom videu. Zpomalováky. Protože na tyhle ty skoky nepotřebuješ moc velkou rychlost. To je rozjeď. Postav se do toho. Hezky si to naskákej. Tyhle skoky jsou hezky postavený. Není potřeba do nich lítat moc rychle. Tady tyhle ty klopky ke konci jsou zase nový. Od minulého roku, myslím. Takže v tom nejsou žádný díry. Jo. A jsme u konce. Jsem trošku... Nic neříkám. Akorát jsme dojeli Black Friday a tenhle trail je trošku ostřejší. Jakoby je tam hodně vymletý, jsou ty zatáčky, je to neopravený a koukají z toho hodně ostrý šutry na některých místech, takže jako jestli se na ten trail hodláte vydat, tak spíš bych to zkusil postupně zrychlovat, ne, rovnou bych to do toho neposílal, jinak skoky jsou tady hezký, obzvlášť ty dole, ty jsou nový, to je minulý rok. Ty velký? No. Ty už tady jsou třeba 5 let, vol. Fakt? Jo. Jo, teďka jdeme na další trail, to už bude černá nějaká. No, buď můžeme jít struggle, anebo... Mluv do mikrofonu. Tak buď můžeme jít, ne, ten struggle, ten downhillový trail, ale ten je fakt těžký, nějak jako se mi do něj teďka nechce. A nebo můžeme tady obět, které spoustu jiných line na té červený, tak to bych jel ještě jednou, natočil bych si ty dropy a tak. Jo, to jsem chtěl ještě říct. No. Ta červená linea má spoustu možností, takže můžeš to různě kombinovat, je tam spoustu odboček a tak. Ale je to jako součástí toho jednoho trailu a my jsme jeli vlastně jenom tu hlavní, že jo, teďka. Jo. Nebo ta hlavní je asi místo mimo ten drop, co? No, je mimo. No. Ale jsme to dropem, no tak takže jeli jsme to vlastně dropem. Ale můžeme to ještě vzít jednou a namotat to přes jiný liney. Struggle je docela ostrá downhillová lajna. Je tam spoustu ostrých kamenů a některé ty místa jsou opravdu nebezpečný. Každopádně my se do toho neohroženě vrhnem, protože nás nic nezastaví. Seš ready? Já mám pocit, že mi všechno vypadne. Tak hned první šutry. Teď to vezmem tady. No, tak to mi hezky ujelo. Tady přes šutr. Tohle je tu nový.
Tohle neznám. Ty brďo, to je maličký. Ale to končí. Co? Ale to končí, vole. Pojď, pojď tady odsaď, dělej. Já nemám nekonečnou baterku. Ne, jeď vole, on ti uhne, vole. Nice loamage. Tady má člověk, co dělat, aby nepíchnul. Snažím se to brát přes ty nejlehčí stopy, ale i tak musím občas projet přes ty ostrý šutry. Je, tady jsou nový skoky. Tohle. Pěkný, pěkný. Tady to bude určitě zaseknout hnedka. Brďo, tam mi slušně podjelo přední kolo. Tak to jsem vzal přes tu nejhorší lineu, to jsem mohl. Dobrý. Tohle vypadá jako, že to je opravený. Tam to byl ten drop, pak jsem ti říkal o něm. Jo, já jsem říkal, co to je za zvuk. Klasicky to nemáme najetý, vůbec nevím kam jedu. Já jsem tam vřel úplně přes šílený věci a ještě jsem jel tak pomalu, že... To jede celkem dobře, já to nechápu. A není to ono, ale jede se mi dobře. Já si myslím, že když si ho párkrát najedem, tak se tam do toho dá vyslat krásně. Baví mě tohle, to je jako nejvíc. No, takže struggle je doopravdy struggle. Je to velmi těžký trail, na kterým si musíš dát pozor na některé místa. Já jsem to neohroženě do toho trailu vyslal za Martinem, který se toho nebál. A některé místa jsem jako lehce neodhad. Každopádně jsou tady ještě nějaký traily, které jsme nejeli, nebo tohle už je celý bike park. Kromě nějakých těch detailních jako trailů, které se tady mixují a mísejí. Přesně takhle, natoč to. Tady prostě máte dvě liney a můžeš si vybrat a v podstatě to patří k jednomu stejnému trailu. Asi tady toho je trošku víc. No, ilegály tady jsou. Ale ty bychom jet neměli. Takže součástí tady tohoto bikeparku je tamhle ta kuchyně, což je dobrý ohodnotit, protože tady vařejí velmi dobrý jídla. Martin si dal knedlík s borůvkama, já jsem si dal guláš a ceny jsou tady celkem v pohodě. Jídlo se pohybuje kolem 200 korun, což je celkem pěkný na ski resort a celkově bych tu jídelnu ohodnotil na, jelikož je to jídelna, tak 7,5 z 10. Bike park bych ohodnotil na 7. Taky 7 z 10. A není to kvůli těm trailům, který jsou vidět. Víc vám neřeknu. A lanovka 0. 2 z 10. 3. Kolik to je celkem? Takových 6. 6 z 10. 5,5. 5,5 z 10. Takže bike park má celkem slušný hodnocení od nás. Doufám, že mě slyšíte, protože nemluvím úplně do toho. A hudba, to budu muset vyrušit. Takže
Vám děkuju za svídnutí. Tohle je kompletní hodnocení tohohle z toho bike parku na Špičáku. Doufám, že jste si to užili a můžete se těšit na další video. Pokud byste chtěli nějaký bike park ohodnotit, který sami, ve kterém jezdíte, tak ho napište dolů do komentářů a mějte se. Čus.